ekonomka, bývalá rektorka Mendelovy univerzity, současná kandidátka na prezidentku České republiky, ale především matka, manželka a žena, které se již jednou podařilo prolomit skleněný strop. Danuše Nerudová, děkuji, že jste k nám přišla. Dobrý den, děkuji za pozvání. Hned na úvod bych se zeptala, stala jste se vůbec nejmladší rektorkou v České republice. Jak jste tenhle fakt vnímala ve smyslu věku, co se týče vy sama, ale zároveň i ve smyslu vašeho okolí? Být první ženou ve 100 letech univerzity a ještě nejmladší samozřejmě samou sebou nese celou řadu věcí, na které si člověk musí zvyknout. Řekla bych, že hned od začátku jsem vlastně byla vystavená daleko většímu tlaku a drobnohledu než mý předchůdci, a to právě kvůli tomu, že jsem se vymykala jakémusi takovému tomu stereotypu obrázku rektora, pána, uhlazeného pána v letech, velice konzervativního. Takže jsem se musela snažit, abych svému okolí dokázala, že rektorem nemusí být konzervativní starší pán, ale že to může být naopak mladší žena, která je vlastně v nejlepším období svého života plná energie a je připravená tu energii vlastně investovat do rozvoje a posouvání univerzity. Takže v tomto bylo asi o trochu jiné, než to běžně mývají mý mužští kolegové. Takže se dá říct, že jste to brala jako přednost? To, že jste žena a vlastně mladá žena v tom nejlepším věku a máte takovouhle příležitost? Já bych to nenazvala jako přednost, ta situace byla jiná. Já jsem se musela v té roli vypořádávat s jinými věcmi a musela jsem se přizpůsobovat jiným skutečnostem, než se museli přizpůsobovat mý kolegové, a musela jsem se připravit na to, že jsem vždy byla vlastně posuzována takovým trochu kritičtějším pohledem, protože žena je vystavována ve veřejné funkci a tomu velmi kritickému pohledu, nejenom to, co dělá a říká, ale na prvním místě to, jak vypadá, a to byla pro mě poměrně nová situace. Nemyslíte si, že je to vlastně na jednu stranu jako až šílený, že vlastně posuzujeme ženy právě na základě toho, jak vypadají, nebo společnost je tak posuzuje, a muži vlastně tak posuzovaní nejsou většinou? Ne, nebo že nejsou, ty jsou právě posuzovaní podle toho, co umí, a ty ženy vlastně, u nich je to až na druhém místě, mně to přijde vlastně vždycky hrozně na jednu stranu jako zvláštní a líto. Je to vlastně velmi smutné, protože ne každá žena je tady na toto připravena, a osobně si myslím, že to je i jeden z důvodů, proč máme tak malý počet žen přítomných ve veřejném prostoru, proč máme tak málo vrcholných političek, protože skutečně ten veřejný prostor v tomto je vůči ženám velmi nepřátelský a ne každá žena si o sobě ráda čte, já to podotýkám, ať vypadá, jak vypadá, že vypadá starší, jestli zhubla nebo přibrala, jestli ty šaty, které měla, seděly, neseděly, slušely, neslušely. A vlastně až v druhém řadě se řeší to, jestli navrhla nějaké dobré řešení nebo hovořila o nějaké zajímavé věci. A já se domnívám, že pokud se tato situace nezmění, tak těch žen, které do toho veřejného prostoru budou ochotny vstupovat, bude pořád stejně. Prostě nebude to vysoké číslo, protože ne každá žena je toto ochotná akceptovat a je připravená to akceptovat. Řekla byste, že chcete jít příkladem a máte ambice pokusit se změnit nastavení státu České republiky právě podobně, jako se vám to podařilo v případě Mendelovy univerzity? Ano, zcela jistě, stejně jako v případě Mendelovy univerzity, bych ráda nabídla svoje nejlepší roky života, kdy je člověk plný energie vlastně službě naší zemi, naší společnosti, a tomu, abych stejně jako Mendelovu univerzitu a naši společnost posunula dál. Stejně jak když jsem vstupovala do funkce rektorky, měla jsem vizi, kde bych chtěla, aby ta univerzita
byla, měla jsem vizi, aby se univerzita stala otevřenou institucí 21. století, institucí, která vytváří rovné příležitosti, která nediskriminuje třeba rodiče, kteří se vrací z rodičovské dovolené, tak stejně tak mám vizi, kde bych ráda, aby naše společnost byla a velmi ráda bych byla, aby i naše společnost byla schopna vytvářet rovné příležitosti a aby nediskriminovala žádnou menšinu, která je součástí naší společnosti. Věříte, že je to opravdu možné, že jsme na to jako Česká republika připraveni? Že to, k tomu můžeme dojít, že to zvládneme? Já si myslím, že ano. Situace se změnila. Situace je jiná, než když jsem kandidovala na funkci rektorky. Dnes si podle posledních výzkumů 80% Čechů dokáže představit ženu v roli prezidentky a 65% Čechů by si dokonce přálo ženu za prezidentku. Takže ta situace se mění, nicméně naše společnost, naše země, Česká republika pořád čeká na to, kdy budeme mít premiérku a pořád čekáme na to, abychom ve funkci prezidenta měli ženu, čili prezidentku. Doufám, že se to stane. Je náročný skloubit mateřství a kariéru, když chce být žena v obojím dost dobrá? Já vždycky, když dostanu tuto otázku, tak já ji beru s velkým humorem a úsměvem. A vždycky říkám, že ta otázka pro ženy je taková, že my ji dostáváme vlastně v každém rozhovoru. A zkuste se zeptat tady tu otázku jakoby v mužském rodě. Zkuste se zeptat muže, jak se muži kloubí jeho politická kariéra s rolí otce. A to vlastně ukazuje ten stereotyp té společnosti, že my vlastně tyto otázky mužům vůbec nedáváme. Že nám nepřipadá divné, že oni stoprocentně neplní někdy tu roli otce, když mají vrcholnou kariéru, ať už manažera nebo politika. Přičemž, že nám tuto otázku klademe a automaticky očekáváme, že nám odpoví, že se to kloubí těžce, ale že přesto všechno oni jsou těmi nejlepšími mámami na světě a přesto všechno si vybudují skvělou kariéru, přesto všechno mají doma vždycky uklizeno, mají vždycky uvařeno, manžel má vždycky vyžehlené košile. Automaticky vlastně ta společnost očekává, že ta žena bude naprosto skvělá ve všech těch rolích, které jí ta společnost připisuje, zatímco mužům tak lehce tolerujeme a říkáme si, no on dělá kariéru, takže když teda není ze doma. 7 večerů doma, 6 večerů, tak to musíme tiše tolerovat, protože muž dělá kariéru. Přitom společnosti na západ od nás nám ukazují, že i muži mohou plnit naplno svoji roli otců a přitom mít vrcholnou kariéru. Budiž příkladem prezident Obama, který ve svých pamětech, které vydal, píše, že přesto všechno, že byl prezident, tak vždycky, když to šlo, tak trval na tom, že rodina se scházela v 6 hodin večer u společné večeře. On měl velmi těžké období, protože v době, kdy byl prezident, mu dospívaly dcery a on v té knize píše, já jsem přesto byl součástí jejich života a viděl jsem dospívání svých dcer. Takže to asi lze a tady toto dělat. Jen naše společnost tyto otázky klade ženám a neklade je mužům. Ale otázka je pak taky, kolik takových mužů tady máme, že jo, jako pan prezident Obama byl. Nebo kteří by vlastně tohle jako byli ochotní akceptovat, protože pojďme si říct mužské ego, že? Ale možná je to jen kvůli tomu, že ta společnost tyto otázky mužům neklade. Měla by je začít klást a budu si to brát v srdci. Vy máte vlastně dva syny. Co nejcennějšího jste je naučila pro fungování v současné společnosti? Já si myslím, že my s mým mužem vychováváme syny tak hodně hodnotově, hodně diskutujeme vlastně o svobodě, demokracii, hodně diskutujeme o respektu k druhým a také hodně, a já jsem za to ráda, občas se vlastně i proklínám, učíme syny jako diskutovat a argumentovat, ptát se otázky, nespokojit se s odpovědí. Je to ovšem pro rodiče samozřejmě dvousečná zbraň, protože se nám to potom vrací, že některé věci třeba, na kterých trváme, tak musíme přinést o trochu více argumentů, protože jsme je naučili té diskuzi o těch věcech diskutovat a oni se ptají proč. A za mě, co je velmi důležité, tak je pořád vychováváme v tom, že s tou slušností pořád člověk nejdál dojde. To je potřeba v dnešní společnosti, si myslím. A
Co vás přimělo zvažovat kandidaturu a zapojení se do souboje o Pražský hrad? Měla jste nějaký jako, samozřejmě ono to asi ve vás, nebo určitě to ve vás zrálo nějakou dobu, ale zároveň byl tam třeba řekněme určitý jako aha moment, že jste si řekla tak ano, tady a teď a jdu do toho? Toto rozhodnutí samozřejmě v člověku zraje další dobu. Já když jsem byla zvolena první rektorkou, ženou, tak postupem času jsem začala dostávat dopisy a vzkazy o tom, že bych měla zvážit, zda bych nekandidovala. Já jsem v té době samozřejmě měla plnou hlavu univerzity a maximálně jsem se snažila o to, abych ty vize, které jsem měla, tak abych je s univerzitou naplnila. Nicméně potom přišel covid a takový ten silnější moment, který člověka donutil se nad tím skutečně zamyslet, bylo, když jsme založili občanské hnutí Koronarv, které velmi výrazně ve veřejném prostoru akcentovalo to, jak se nepomáhá těm, kterým se má pomáhat, co se dělá špatně, přinášeli jsme zahraniční zkušenosti, nabízeli jsme svoje služby všem, kteří o to měli zájem. Tehdejší opozice, dnešní vláda to uchopila, tehdejší vláda to neuchopila, neexperti nebyli vyslyšeni. A tehdy přišel jeden moment, a to bylo někdy v lednu nebo v únoru, v tom prvním roce, kdy vlastně padl zákaz pro občany České republiky vycestovat. A pro mě to byl asi takový největší zásah do osobnostních práv, protože listopad 89, byť jsem byla desetiletá holka, tak jsem vnímala velmi silně v tom, že naše rodina předtím nemohla vycestovat a já jsem se vlastně v 10 letech, v 11 letech poprvé podívala do zahraničí, kde jsem předtím nikdy nebyla, takže tu svobodu pohybu jsem vnímala jako velmi silně jako dítě. A když přišel tady tento zákaz, tak najednou v člověku začal panovat takový strach, jestli náhodou to není na delší dobu, jestli náhodou tady nezůstaneme a zase to nebude stejné, že nebudeme moc vycestovat. A tehdy, protože jsme o tom vedli diskuze doma a manžel je samozřejmě právník, tak jsme došli k tomu, že to je v rozporu se základní listinou práv a svobod. A tehdy panoval v společnosti strašný strach, protože covid byl něco nového, nikdo nevěděl, co to způsobí, jestli tady nebudou stejné obrázky jako tenkrát z Číny, takže vlastně každý se bál cokoliv říct, ale pro mě i díky tomu listopadu to byla tak principiální věc, že jsem jako rektorka a vlastně měla jsem ještě na kolejích zahraniční studenty, kteří vlastně se nemohli vrátit domů, protože se nesmělo vycestovat. A pro mě to byla tak principiální věc, že jsem vlastně vystoupila, řekla jsem, ale tohle je v rozporu prostě s listinou základních práv a svobod. No a najednou, jak se našel ten první odvážný, který to řekl nahlas, tak nastal ten efekt, že najednou se začali ozývat další, kteří se připojovali, ale to je pravda, to je v rozporu. No asi za 5 dní nebo za týden a vláda ten zákaz zrušila a tehdy vlastně ve mně, to byl taky ten první aha moment, kdy si člověk řekl, je velmi důležité, aby součástí každé společnosti byli lidé, kteří umí vystoupit z komfortní zóny, mají odvahu říkat věci, které zrovna nejsou in, ale uvědomují si to obrovské nebezpečí, co by mohlo nastat, pokud bychom takovouto věc vlastně jako společnost i třeba ve strachu akceptovali. No a potom už vlastně všechny ty ostatní kroky, to už bylo takové to zvažování pro a proti a velká samozřejmě diskuze s rodinou, protože to bytostně zasahuje do rodiny a týká se to rodiny, takže rodina byla vlastně ta, která hrála velmi významnou roli v tříbení si myšlenek v tom, zda budu nebo nebudu kandidovat. Pokládám, že rodina vás podporuje, ale zároveň panují tam určité obavy třeba ze ztráty soukromí, nebo přece jenom prezident je velmi na očích a s ním i jeho rodina. Tak jsou tam i jisté obavy? Samozřejmě, že ztráta soukromí a to doživotní ztráta soukromí je jedna z těch velkých věcí, kterou jsme doma diskutovali. Nicméně můj muž mě vždycky ve všem podporoval a podporuje mě i tady v tomto. Nakonec jsme se dokázali na to podívat i z druhé stránky věci. A já jsem člověk, který je vlastně má ve vínku odpovědnost. Já jsem nejstarší ze 4 dětí a vlastně vždycky jsem byla tím, jak byl člověk nejstarší, jak jsem vždycky byla ta odpovědná, kde měl všechny na starosti. A tady zase jako vyhrála vlastně ta odpovědnost, že tohle to by nemělo být tím faktorem, který promlouvá do toho, zda člověk bude nebo nebude kandidovat.
Jak by podle vás vypadal stát, který je řízený z valné většiny ženami? Já si myslím, že by se velmi výrazně změnil a politický styl a od toho agresivně konfrontačního. Myslím si, že by se změnil ve styl, kde by byla větší shoda, snaha hledat větší shodu a konsenzus. Bylo by v té politice zřejmě trochu více empatie. A hlavně tím, že by v politice bylo více žen, tak ty kolektivy vlastně by byly byla by tam diverzita, to znamená pestrost. A což by neznamenalo takovou tu provozní slepotu. Myslím si, že bychom možná viděli některé věci jinak ve větších souvislostech a ty smíšené kolektivy by byly schopny přicházet s daleko kreativnějším a inovativnějším řešení těch problémů, protože by neměly klapky na oči. Kdybyste se stala prezidentkou, snažila byste se přimět určitě ženy, aby se více zapojovaly do politiky. Jakým způsobem? Já když chodím mentorovat mladší kolegyně, a oni se mě většinou vždycky na konci ptají, co jako můžou udělat, aby podpořili ženskou otázku. Mm-hmm. A já vždycky říkám, že to je vlastně strašně jednoduché. A říkám jim, že vlastně každá z nich může být inspirací pro ty ostatní. Mm-hmm. A já si myslím, že zvolení ženy prezidentky je do jisté míry symbol. Mm-hmm. Je to symbol pro ženy, že máme ve právě naší země svoje místo, že můžeme dělat velké věci, že velmi často máme otevřené srdce, jsme vedeni empatií. Já určitě bych se nebála posouvat věci dál. Myslím si, že společnost nevytváří na ženy takový tlak jako na muže. A myslím si, že ženy do jisté míry netrpí takovým strachem z neúspěchu jako muži. A velmi ráda bych v roli prezidentky hovořila o tom, ne o těch příbězích toho úspěchu, ale právě o příbězích těch slepých uliček a neúspěchu, protože za každým úspěšným příběhem stojí spoustu dílčích neúspěchů, bez kterých by toho úspěchu nikdo nikdy nedosáhl. A ta cesta k tomu úspěchu s těmi slepými uličkami je strašně důležitá. Je to součástí toho příběhu a já bych byla velmi ráda, aby se postoj naší společnosti tady k tomuto změnil a abychom lidem, kteří mají ty dílčí neúspěchy, abychom jim dávali kredit, protože tito lidé, kteří nemají strach z neúspěchu, ať už je to muž nebo žena, tak jsou hnací silou té společnosti, umí dělat velké věci a posouvají tu společnost dál. To bych velmi ráda, aby se v naší zemi změnilo, protože to budování kultu úspěchu a úspěšných, kteří nikdy nezaváhali a nastoupili na cestu a došli až k cíli, tak je prostě fikce, která neexistuje a vede to k tomu, že třeba v mladé generaci existuje vysoká frustrace, protože mají prostě pocit, že nejsou úspěšní, ale to tak vůbec není. Celá řada z nich dělá velké věci, zažila neúspěchy a ta společnost jim za ten neúspěch vlastně dává nálepku lůzru a přes ten neúspěch nevidí ten úspěch. A to si myslím, že bychom v naší společnosti měli změnit. Už na základní škole bychom vlastně měli motivovat děti, aby se nebáli udělat chybu. Dneska děti na základní škole mají strach udělat chybu, protože dostanou dvojku. A ten systém je neocení za to, že našli jiné řešení, které je možná daleko jednodušší a lepší. A to je to, co potřebujeme změnit. A myslím si, že v roli prezidentky a prezidentka i prezident je vlastně symbol pro tu společnost, který se velmi podílí na té veřejné diskuzi a ovlivňuje názory ve společnosti a to, jak jsou některá témata vnímána, tak to by zcela jistě byla jedna z mých vlajkových lodí. Stejně tak, jak další z mých vlajkových lodí by byla diskuze o tom, že v naší společnosti mají místo i minority, že zdaží odlišné skupiny s odlišnými zájmy
A že je prostě potřeba, abychom si naučili naslouchat, poslouchat se a hlavně vést diskuzi a ne dva monology. Mít interakci, diskutovat a chápat, že někdo má odlišné potřeby. Stejně tak, jak bych určitě se zasadila o to, abychom přestali polarizovat společnost mezi mladé a staré. A myslím si, že je na čase dát dostatečný prostor mladým, aby se mohli uplatnit, měli bychom chápat jejich problémy a to, jaký chtějí mít svět. Na druhou stranu bychom měli mít dostatečnou sílu na to zajistit důstojný život lidem, kteří celý život pracovali a celá řada z nich by neměla žít na okraji společnosti, tak jak žije. Toto jsem si zažila v roli předsedkyně Komise pro spravedlivé důchody a musím vám říct, že některé ty příběhy jsou až srdcervoucí, když víte, jak velké číslo důchodců z velké míry jsou to ženy. Mají důchody, které jsou třeba 10 000 korun, zkuste si vyžít z 10 000 korun. Dnes si čtete příběhy, že jsou důchodci, kteří si od Vánoc nekoupili mléko a vajíčka. A my tak jakoby zavíráme oči a snažíme se to nevidět. Žijeme v těch bublinách. Žijeme v těch bublinách, ale je prostě potřeba jasně a nahlas říct, jsou tady lidé, kterým se nežije dobře, nemají důstojný život a úkolem prezidentky nebo prezidenta je tady na toto upozorňovat a chtít po vládě, aby pamatovala i tady na tyto lidi. Určitě. To, co jste teďka řekla, vyvstává tam spoustu otázek, na které se postupně budu snažit zeptat a vzít to právě nějak postupně. Od začátku, vlastně, jak jste zmínila, tu empatii u žen. Právě mám pocit, že někdy ženy jsou hodně jako na pranýři za to, že jednají pod vlivem emocí. Ale já si myslím, že právě ty emoce jsou mnohdy jako, řekla, nechci říct jako lepší, ale ty emoce hrají určitou taky roli v rozhodování. A myslíte si, že je lepší dávat přednost právě tomu racionálnímu uvažování anebo té intuici? Člověk samozřejmě všechna svá rozhodnutí staví na nějaké minulé zkušenosti. Hraje v tom roli určitě i nějaká, nebo hraje v tom roli racionalita, ale jsou situace, kdy se člověk bez těch emocí neobejde. Něco jiného je, když řídíte firmu nebo univerzitu, tam samozřejmě ty emoce si nemůžete dovolit. Tam musíte emoce nechat za dveřmi, abyste vlastně byla schopna moderovat to jednání a dospěla k cíli a došla k nějakému konsenzu. To stejné v roli předsedkyně Komise pro spravedlivé důchody jsem svoje emoce musela nechávat za dveřmi a skutečně snažit se moderovat to jednání tak, abych těch 40 odlišných názorů v emocích dovedla ke smírnému konci a ke konsenzu, což se nakonec taky povedlo. Ale myslím si, že právě v roli prezidenta člověk ty emoce musí mít, protože pokud člověk nevidí skrz své srdce a nemá emoce, tak právě nemůže vidět tady ty skupiny lidí, kteří jsou na okraji společnosti, nemůže se vcítit do toho, jak žijí matky samoživitelky, matky nebo otci samoživitelé. Takže prezident musí mít emoce. Samozřejmě, že je rozhodnutí nemůže být ovládáno emocemi, to určitě ne, ale skrz ty emoce a skrz srdce musí vidět tyto věci a musí na ně upozorňovat. S tím právě souvisí i to určité vnímání úspěchu, neúspěchu, jak jste zmínila. A já mám taky kolikrát pocit, že v mnoha článcích, rozhovorech a tak jako obecně vidím, vnímám, čtu, že se mnoho mluví o úspěchu, ale málo o tom neúspěchu a o těch zklamáních a právě o těch překážkách, které na té cestě k tomu pomyslnému úspěchu nebo k nějakému vrcholu vedou. A je to obrovská škoda. A vy, jak jste zmínila, že vlastně za každým neúspěchem čeká další úspěch. Dá se tohle, tenhle mindset se v úvozovkách nějakým způsobem naučit? Já si myslím, že se dá získat životní zkušenosti. Dá se získat tím, když člověk projde pár těch neúspěchů a ustojí to a zjistí, že svět se nezbořil, země koule se točí dál, tak mu to dává vlastně obrovskou vnitřní svobodu a odvahu, protože nemá strach neúspět, protože ví, že to je jen dílčí neúspěch na nějaké cestě, která vede
k delšímu cíli. A člověk samozřejmě musí věřit v sebe sama. A to je mimochodem taky jedna z věcí, o které já hodně hovořím s mladšími kolegyněmi, když diskutujeme jejich profesní kariéry, když vždycky říkám, že je velmi důležité umět oddělit tu konstruktivní kritiku od manipulativní kritiky. Jakmile se toto člověk naučí a tu manipulativní kritiku vytěsní a zaměří se jen na tu konstruktivní kritiku, poučí se z ní, tak mu to skutečně umožňuje věřit v sebe sama, ve svá rozhodnutí, která ho potom dovedou k tomu úspěšnému cíli. Víra v samu sebe je určitě základ pro to dosahovat úspěchu. A umět se vyrovnat s neúspěchy. Co pro vás znamená svoboda slova? Pro mě je to velmi vysoká hodnota, kterou máme. Svoboda slova je to něco, co jsme naštěstí nabyli v roce 89, ale vývoj posledních let nám ukazuje, že to je taky věc, o kterou musíme velmi pečovat. Vývoj v okolních státech kolem nás nám ukazuje, že i v demokracii může být svoboda slova ohrožena a že je potřeba mít nějaké normy a o svobodu slova pečovat. To je asi to, jak to já vnímám. Já si myslím, že to, ať už je to svoboda slova nebo jakákoliv svoboda, tak ta svoboda sebou nese právě i určitou nějakou pokoru a respekt a nějakou zodpovědnost. Co bychom měli dělat pro to, aby nejenom náš stát, ale obecně vlastně svět byl lepším místem, svobodnějším? No já bych řekla, že v naší společnosti je to právě jako návrat k těm základním hodnotám, které jsme v posledních letech vlastně moc jsme na ně nemysleli. Já si osobně myslím, že za tou krizí společnosti v podstatě stojí krize těch základních hodnot. A ona, ta demokracie se nabývá těžce, ale velmi lehce se pozbývá a není to něco, co je setrvalého, ale taky je potřeba o ní pečovat. A tím, že my vlastně jsme úplně se nám obsah těch pojmů jako svoboda a respekt úplně se vlastně vytratil. A tak to je to, co podle mého názoru, pokud budeme a vrátíme se k těm základním hodnotám, tak to je to, co může pomoci vyléčit naši společnost. A když se přestaneme nálepkovat, a když se začneme poslouchat, když se začneme respektovat cizí názory, když budeme chápat, že nemusí mít rád jenom toho člověka, který má stejný názor, ale že úplně stejně mohu mít rád člověka, který má jiný názor, tak to jsou všechno věci, které by mohly zahladit ty příkopy, které jsme si vykopali. Ale je to o té osobě, která přinese tu diskuzi opět o těch základních hodnotách do společnosti. V tuto chvíli se to neděje, my se rozdělujeme na naprostých marginálích a mikrotématech. Já vždycky dávám příklad, když si vezmete společnost a rozdělíte ji podle toho, jestli je někdo blond a někdo je tlustý a někdo je hubený a někdo je vysoký a někdo je jakýkoliv jiný. A když v té rozkatulkované společnosti potom začnete říkat, a kdo má rád přírodu a kdo má rád vodu, tak najednou zjistíte, že v těch skupinách jsou lidi bez ohledu na to, jestli jsou černovlasí nebo blondětí, bez ohledu na to, jestli jsou malí nebo velcí. A to je to, k čemu se musíme vrátit. My musíme vlastně hledat témata, které nás spojují, nikoli v témata, které nás rozdělují. A to se děje v tuto chvíli. My prostě hledáme témata, které nás rozdělují. Zároveň nám chybí ty vzory, o které bychom se opírali a kterým bychom vzlížili. Vlastně, jak jste zmínila, ty důchody a obecně tu situaci, která panuje v České republice momentálně, tak já si pamatuju, nebo z hodin práva jsem si odnesla větu od paní profesorky, kterou nám řekla právě hned na první hodině, že před zákonem jsme si všichni rovni a někteří pak rovnější. Přesně tak. A to je vlastně jako něco, co mi taky přijde jako nesmírně smutný, ale zároveň mám pocit, že samozřejmě máme nějaké povinnosti jako občan, ale zároveň máme
spousty práv díky zákonům a i díky ústavě, ale mnoho lidí o nich neví nebo se jich bojí dovolávat. Nemyslíte si, že je to taky chyba a že by právě se o tom mělo víc hovořit v tom veřejném prostoru i o těch právech, které máme jako občani? Já si myslím, že především trpíme tím, že jsme oddělili odpovědnost od práva, protože kdo má právo, tak má taky odpovědnost. A já osobně mám pocit, že se všichni dovoláváme práv, ale už tak neumíme nést tu odpovědnost, která je s tím právem spojena. A to je za mě to, kam bychom měli napnout to úsilí a říkat ano, to, že mám nějaká osobnostní práva, je ale taky spojeno s tím, že mám nějakou odpovědnost a že ji chápu, že mám odpovědnost a podle toho se chovám. Ale obecně samozřejmě ano, spousta lidí netuší, jaká má práva. Teď plně příkladem ze současné doby vlastně může být chudnutí společnosti v důsledku ekonomické krize, kdy vlastně ty zvyšování cen elektrické energie plynu se dotýká v podstatě 3/4 domácností a do problému se dostávají domácnosti, které nikdy v problémech nebyly, nikdy nebyly v situaci, že by pobírali sociální dávky. A oni třeba vůbec netuší, že na ty sociální dávky mají nárok. Vůbec neví, kde se to mají dozvědět, neví, jak si o ně požádat a tak dále. A tady já v tuto chvíli pevně věřím v to, že vláda napne maximální úsilí do nějaké informační kampaně, aby i skupiny obyvatel, kteří celý život platili daně a nikdy nebyli v problémech a najednou se tam dostali, tak aby byli informováni o tom, že existuje nějaký sociální program, nějaká záchranná sociální síť a že ten stát jim pomůže. Já pevně věřím, že a doufám, že vláda napne maximální úsilí, aby tady tuto informaci k těmto skupinám lidem dostala. A zároveň, aby se necítili méně cenní. Přesně tak. A to je jedna ze základních funkcí, jak já vnímám, prezidentky, respektive prezidenta, že když se toto stane, jakože jsme v situaci, kdy to nastává, tak prezident by měl být ten, který vrací těmto lidem důstojnost a dostává je zpátky do společnosti. Vy jste velmi často přirovnávaná k slovenské prezidentce Zuzaně Čaputové. Já si myslím, nebo mám takové jako trošku mi vždycky obecně srovnání vadilo, protože si myslím, že každý člověk jsme originál a tak by k němu mělo být přistupováno. Vám vadí vám to, tohle srovnávání? No je to samozřejmě taková novinářská zkratka, která se nabízí. Já si paní prezidentky toho, co dokázala a dělá, nesmírně vážím. Nicméně já nejsem Zuzana Čaputová. Pokud nás někdo srovnává, tak já pevně věřím, že to není na základě toho, že jsme ženy a blond. Ale má-li to srovnání být v tom, že jsme vlastně ženy, které hledí do budoucnosti, které přináší do politiky nový pohled, moderní pohled, ženy, které jsou pro rovné příležitosti, chápou, že je potřeba trochu změnit systém tak, aby ženy více participovaly na těch věcech veřejných, tak pak ano, tak pak toto srovnání přijímám, protože myslím si, že to je věc, se kterou já velmi souzním, realizovala jsem ji na univerzitě. A příkladem budíš nám švédská, norská, finská premiérka, kdy se prostě ukazuje, že ten systém lze změnit tak, aby i mámy mohly být premiérkami a aby i mámy mohly být prezidentkami. Co by naše společnost měla udělat pro to, aby jsme se právě přiblížili těm jiným evropským zemím, kde je tohle místo standard, že jsou ženy premiérky a vlastně aby nastal ten pomyslný zlom v tom, že budou mít ženy stejné příležitosti jako muži? Já si myslím, že to je o změně systému. O systémové změně a o změně vnímání společnosti. Nejsem zastánce jakýchkoliv umělých řešení. Je to o tom, že stejně jak ve Švédsku, může zasedat vláda v normálních hodinách a parlament jednat v normálních hodinách,
tak aby ženy, mámy byly schopny večer umožnit děti a přečíst jim pohádku, že to jsou takové všechno dílčí změny, které velmi jednoduše lze provést. Přitom, když provedete takovéto dílčí změny a poskladáte je ve větší obrázek, tak to potom změní to prostředí, které je vlastně daleko přívětivější k ženám. A znovu opakuji, každá z žen je součástí řešení toho problému. Takže každá z nás bychom měli pomáhat té druhé, inspirovat ji, otvírat dveře a snažit se, aby jsme těm ostatním ženám pomáhali. A pokud se všechny ženy spojíme a budeme soudržné, tak já pevně věřím, že toho dosáhneme, protože na rozdíl od toho Švédska, my už jsme trošku v jiné situaci. Máme tady celou řadu mužů, kteří ten problém vnímají a kteří chápou, že je ho potřeba řešit a chtějí být součástí toho problému. Takže já si osobně myslím, že máme velmi dobře našlápnuto, ale každá z nás žen se do řešení toho problému prostě musí zapojit. Myslíte si, že by Česká republika měla mít prezidentku? Ano, já si myslím, že nastal čas na změnu. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou.